Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře White Wolf a jedná se o hru, ve které si můžeme zahrát vlčici, která se teda stará o své mláďátko, stará se teda i o sebe sama a vlastně tahle hra vyšla teprve před měsícem, takže má strašně hodně bugů, ale už i začátek vypadá naprosto famózně. Myslím, že tohle byl druhý update, který teď momentálně udělali a hra je vlastně ke koupi na Steamu a vlastně stojí $10, což je v přepočtu na českých kolem těch 215 korunek, ale na ten začátek já musím říct, že ta hra se mi líbí, má potenciál, takže jasně vydržím a ve hře teda v budoucnu bude přidán i story mode a na to se těším, protože mě ta grafika trošku připomíná jako Shelter a je to zajímavý. My si zkusíme udělat novou postavu, jelikož já jsem to chviličku už hrála, abych si to vyzkoušela co a jak a jdeme na to. Takže tady si můžeme zvolit nebo vybrat vlka, název, to budu já, to bude Andělka. A můžeme si teda zvolit velikost hlavy, takže já jsem si vždycky zvolila ten typ nejmenší hlavičky, já nevím, mně přijde taková hezká. Oči necháme asi o trošičku menší, když můžeme ukázat, jak to vypadá ve v největším stylu a to je takový trošku už UFO. Ouška si dáme asi takový spíš tohle je kočička nebo medvídek a tohle už je nějaký vlčák, takže si dáme takový trošičku delší nos. Tady ta změna je absolutně minimální, takže tady to klidně nechám ve prostřed. A záda, tady můžeme vidět náš hrb. Ten si necháme teda taky ve nejmenším slova smyslu. Bříško, nechcem být tlustý, takže jdeme být hubený. Nohy, to samé, tlustý, hubený, takže já chci ty nejhubenější, co jde. A tady máme délka ocásku. Já si nechám asi ten delší, protože vypadá zajímavě a zase celková tloušťka těla, já si nechám nahubený a tady si vlastně můžeme vybrat zbarvení vlčka. Já jsem preferovala tohle, protože já nevím, ta barva mi připomíná mého fakt reálného vlka. Když tohle je taky zajímavá barvička, můžeme vyzkoušet pak více, protože já bych chtěla natočit víc dílů než jenom jeden. Takže pro teď já si dám moji základní barvu a jdeme vyzkoušet přežít. Tady máme teda lovce, kteří, ovládání, kteří, ops, nás budou chtít sežrat, já nevím, zabít a buchví, co udělat. Takže jak pojmenujeme našeho malého ňufíka, bude to Dusty, bude to pro teď Dusty, příště a budete vypřejmenovávat, vymýšlet jména, protože já s tímhle nejsem moc dobrá. OK, takže už se nám menší hlad, nebo tenčí, a budeme muset hledat nějaké jídlo, nějakou potravu a dávat bacha na lovce, kteří nám teda můžou trošičku ty plány promařit. A co tady můžeme najít? Můžeme tady najít vodu? To jsem teda nečekala teď. Vážně, já jsem nečekala, ale tamhle vidím králíčka, to bude pro mé miminko. A já si ulovím teda nějakého jelena, i když tady bohužel si musíme rozdělovat jídlo docela šíleným způsobem. OK, králíček nám krvácí a je po něm, takže já zapomněla, jak se vůbec bere. Ale můžeme to malé přivolat, pojď. Všechno je v pořádku, nic se ti už nestane, teda hlavně stále musíme být v pozoru. Takže tenhle to on Dusty neměl tak šílený, takže tady se to ještě dalo vydržet, ale budeme potřebovat něco většího. Myslím, že tady můžeme najít i ostatní vlky,
A já tam vidím lovce a toho nechci zrovna vidět. Jinak lovce taky můžeme zabít, ale já bych zabíjela jenom tehdy, kdyby on po mně šel, kdyby na mě zautočil. Já jsem hodný vlk, takže já neútočím jen tak na lidi. Já jenom v sebeobraně. A kde bysme mohli najít nějakýho toho jelínka? Líbí se mi teda ten les, ona byla jiná mapa. Já jsem si ji teda stihla ještě na chviličku, než udělali nový update, zahrát a vidím jelena, nevidím lov, vidím lovce, ale ten je tam zaseklý, jak jsem říkala, ty bugy, jich je docela hodně. Já bych nechtěla toho jelena nahnat k těm lovcům, tak já se budu snažit spíše udělat to druhé, a to je otočit ho. Pojď, pojď, pojď. Ne, neotočíš se. Tak stále běží rovně. Ono ten běh vypadá trošku srandomně, ale co bychom chtěli na začátek? Pojď mi. Moje zoubky už na tebe čekají. Já ho netrefila. Jo, trefila. Takže jelen. OK, jsem chtěla říct, potřebuje trošičku více práce, ale teď mě tady znervozňují ty lovci. Tak, nevím, kde je moje mládě, ono chvilkama může i trvat, než přijde, takže já. OK, tady měla být animace, jak jim. A ono to nějak trošičku zblblo, ale můžeme si zavít. Ten model se trošku deformuje, ale tady máme spoustu jelenů. A já nevím, kde je to moje papí, kde je to moje malé vlče. Já mě by zajímalo, kde tady můžu narazit na dalšího vlka. Jak jsem hrála sama, já jsem na něj narazila. Byl teda mohutnější než já a chodil teda za mnou, jelikož mi ale nepomáhal, tak mi to bylo. Já jsem se lekla toho stínu, že je to lovec. OK, tak já nechám zatím mrtvolu mrtvolou. Budu čekat, až moje vlče k tomu dojde. A vlčeti se nějak extra nic nestane, protože je to malé vlče, kdo by zabíjel vlčata. A oni většinou jdou po těch větších a už se nám tady stmívá a budeme se snažit přežít aspoň jeden den. A potom bychom to mohli ukončit a můžete říct, co si o to myslíte, jestli budete chtít pokračování. Tady vlastně to je takový přežití. A já se fakt těším na ten příběh, který nás teda čeká, co vývojáři říkali docela brzy. Tak, já se nemůžu dočkat, podíváme se tady, jak se mají lidi. Jsou tam, jsou tam. A já bych se měla, nevím, taky někam uvelebit. Já měla na začátku někde tu jeskyni. Já nevím, jestli k ní dojdu. A to vlče buď je někde zaseklé, a nebo jde extra, extra pomalu. Já zkus. O, tady je! Ahoj! Co ty tady stojíš? Máš papát? Pojď, pojď, pojď. No, s tím hladem to je docela šílené. Já se budu muset taky najíst, takže slyším střelbu. Proč se mi nedoplnil hlad? Pojď, vlčátko. Já jsem tady viděla další jeleny. Já se nemůžu jít teda vyspat na další den. Jinak vůbec nevím, absolutně nevím, jak se léčí. Jestli to nějak jde. O, vlče se pohnulo, ale to je tak zmatené. Ne, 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 on se naštěstí zasekl. Takže mě to teď uklidnilo. Já našla doupě, ale je to moje doupě? Ne, není. To je něco absolutně jiného, ale já bych ráda našla ty jeleny, které jsem tady viděla, ale pak z nějakého důvodu jsem je nemohla najít. Tak zkusíme hledat. A tady máme aspoň králíčka. Já jsem na tom s tím hladem trošičku hůř než moje malé štěně. Takže teď já se budu muset najíst. Jestli teda mi to přidá vůbec nějaký hlad, nebo je to nějaké rozbité. Tak. Počkáme, až se mi objeví, že mohu. Ano, jo. Doplňuje se mi. Jo, vlčátko, ahoj, no, sorry, já jsem ti teď nějak extra nic se nechala, ale jak říkám,
ty teď momentálně nepotřebuješ tolik jíst. Já vidím další králíčky. Tady by to chtělo toho jelena, bacha na lovce. A tamhle něco je. Je to živé nebo mrtvé? Já nevím, někdy ty lovci ty jeleny zabijou a doufám, že to je nějaká past, jak mě přilákat. To by nebylo dobré. Já vidím tady nikoho. Tak já přivolávám a klikám na vlče. Proč to nejde přivolat? Vlče stejně za mnou jde, ale on potřebuje. No jasně, ještě si tady zaviju a přilákám pozornost lovců. Tak, papat, já chci taky. Ne, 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 ne. Maria. Jít, konečně. Ale z nějakého důvodu jelen mi nepřidává absolutně nic, takže já budu doufat. Jo, ale u malého ano. U malého přidává. To je zajímavé. A tady máme jelena, takže jelen ten přidá mě. Asi králík je na mě tak malý, že. Ne. Nebo blbost, naopak. Jelen, že by mi nepřidávalo, ale teď já hrála, dávalo to docela slušný doplnění hladu, tak schválně. Vyzkoušíme znovu. Můžu tě sníst? Nejde. A už. Ne, já tady biju. A už, výborně, tak už dlabu, ještě jednou. Takový, ty pak diamant tam vevnitř, než nějaký maso. OK, takže snědli jsme to. Už za náma vidím dalšího jelena, který říká ne. Nejsem tady jinak v budoucnu, teda budu přidávat více zvířátek, takže já jsem zvědavá, jestli tady bude i nějaký jiný nepřítel, a to je třeba medvěd. Abychom to měli trošičku těžší. Co je tohle? Netuším. A já jsem chtěla zkusit najít doupě, ale nemohu najít. Tam bude někdo úplně na začátku. A nenašli jsme teda dalšího vlka. Můžeme zkusit, jestli přežijeme. Budeme pokračovat v tom, co máme. Já bych chtěla najít nějakého toho partnera. Já minule jsem ho našla prakticky skoro hned. On ho tam lovec naháněl, tak já řekla, že mu pomůžu a zabila jsem lovce a pak jsme nějak chodili společně. Ale teď, kde jsou, jestli nejsou náhodou, já nechci říkat to slovo, mrtví. Musíme najít partnera, škoda, že nestačí zavít. Ale tady to místo mi je povědomé, není to to? Ne, kde jsme začínali, ono to vypadá vše. Oh, tady je lovec. Ale pravděpodobně zase zaseklej, takže dobré pro mě, dobré pro mě. No, ale já bych chtěla najít nějakou skryš. Já se s těma lovcema nějak nechci extra prát, protože já nechci umřít. Já jsem v přírodě jako zvíře opatrná. A zvířata dělají to samé, oni neriskují, oni nepřemýšlí, hele, počkej, já ho zabiju, já to zkusím, buď umřu já, nebo on, to v žádném případě. Tady musíme dávat pozor o svůj život. Ještě, že já teda vydržím dlouho běhat, nebo já mám pocit, že to mám i neomezený v tuto chvíli. A no, hele, tady je lovec, myslím, že někudy tamtudy bychom se mohli vydat a zkusit najít moje doupě a tam jít spát, když tady mě to fakt děsí. No já koukám furt rovně a nedávám pozor. Zatím teda dobrý střelby jsme slyšeli jenom párkrát, ale ty nebyly na mě, ty byly spíše na jelena, na nějakého toho králíčka. A na mě teda zatím pivku nemají, nebo na nějakého jiného vlka. A moje papi je zase někde pozadu. Ale to mě extra nezajímá, ona se dokáže postarat, mám pocit i sama o sebe. Protože ona měla lepší hlad než já, i když jsem ji předtím nekrmila, to je divné.
To je divné, ona si určitě uloví toho králíka, jenom mě dělá, že ho neumí ulovit. OK, takže já mám pocit, že nenajdeme svou jeskyni. Bohužel. Nějakým způsobem to nejde. Ale je tady lovec, který mě vidí. Nebo nevidí. Já jdu na kopeček, na vrcholek, já se rozehlédnu. Třeba mezi tím ty stromy, jak se zvedá. Třeba mezi tím najdu. O, něco jiného, OK, tak tamhle se nedostaneme. To bychom chtěli hodně, zkusíme nacouvat. Bude to tím? O, jo. Takže couváním pomůže dostat se až úplně nahoru. Jestli jo, tak je to výborný. Couvej, couvej pořádně. Couvej pořádně, ano, už tam skoro jsme. Tak, co se nám tady objeví? Nic, ale... Wow. OK. My se cítíme trošičku... vysoko. Ops, tady trošičku... bouráme, bouráme, bouráme. OK, tak tady plachtíme. Tady měl být takový sesuv z kopečka dolů. Já mám pocit, že ten vlk by uměl i plavat, ale tady nebylo někde extra, spíš kde. Tady byla taková ta malá louže. No, tady je lovec, který může tady chodit. Ale já nechci. Já bych si měla něco ulovit rychle, než začne druhý den. Protože mám extra... Tam byl lovec, já ho viděla. Ale on byl za keřem. Nevidí mě, doufám. Ne. O, mrtvý jelen. Ale já fakt nevím, jestli to funguje. Co tam je? Tam něco hoří? Jo, můžu. Můžu se toho najíst. Ano. Takže druhá animace chybí. To jsou ty lidi. Tam si zapálili už táborák, protože... Už se začne stmívat a já bych měla... O, tady je ta voda, počkejte. Nebo je to jiná voda? Ne, ne. Já vidím jeskyni. Já vidím jeskyni, jak ní jdu. A budeme si tam lehnout jako správný vlk, který už promarnil jeden celý den, nešel si vůbec lehnout. Budeme se vyspat. Doufám, že se vedle mě objeví teda moje vlče. Můžeme i krokovat. Ťapi, ťapi, ťap. Takže cave E. Nefunguje? Pojď. Jsem tu. O, jo, jo, ježišmarja. To bylo roztomilé. Aha, takže... Můžu spát? Můžu si to nějak... Ne, nejde to, ale ta jeskyně je hezká, já bych tam chtěla jít. Takže jak dlouho budeme spát? Já nevím, jestli je dobrý úplně dlouho, protože ten hlad se mě určitě zmenší. Zkusíme do té půlnoci. Tady se ten čas teda dělá rychleji. Ani ne, mně přijde ty 2 hodinky. Tak, OK, jdeme spinkat. Potom uvidím... No, ten hlad dobrý. Do 2 do rána. Jdeme ještě si trošku zdříbnout. Takže stačí, to nám stačí, ten hlad ještě není tak hrozný. No ale vlčátko tady nemáme, takže na to budeme muset pak počkat, než k nám jednou dojde a můžeme pak pokračovat v natáčení. Takže dámy a pánové, to je mutantík. A, vlčátko mě našlo. Doufám, že to nebo... Ne, ne, ty nějak umíráš, musíme rychle něco najít. Musíme rychle něco najít pro tebe, já nechci, abys mi umřela. Já jsem to chtěla ukončit, ale teď vidím tohle. Jí to taky kleslo, ale teď nějak fakt extra rapidně. Takže já nevím vůbec, co se stane, jestli mi umře to vlče nebo ne. Ale já teď nemůžu najít nic, to je ten problém a ona než dojde. Tak, taky nějak. Nic není, já mám pocit, že to teda ukončíme. A začneme
dalším dnem. Buď nám umře a budeme teda sami, nebo co se vůbec stane? Nějaká chyba? Nějaká chyba ve hře, protože se mi absolutně úplně celá sekla. Takže i ta hra nám říká ukončit to, možná mi umřelo. Umřelo to vlče, ono to hodí nějakou chybu, takže dámy a pánové, já se s váma loučím, bohužel říkám, má to hodně chyb, jelikož je to nová hra a my se teda uvidíme u dalšího videa. Ahoj!